jednou z nejzářivějších kapel poslední dekády u nás je bezesporu skupina Čechomor. Svůj nenapodobitelný hudební styl přijeli její členové opět po roce předvést vyprodanému hledišti velkého sálu Měšťanské besedy. Většina koncertů je tak, že publikum stojí nebo se hejbe a tady vlastně máte ty před sebou ty sedící a je to úplně jiná atmosféra a vlastně je to jiný koncert než obvykle. A jen tady rádi a pro mě je Plzeň ještě z několika důvodů prostě jako zajímavá, protože já jsem tady jezdil na Porty kdysi dávno, když to tady bylo takový hodně masový. Ano a mám tady spoustu kamarádů. V rámci svého koncertního turné, které úspěšně běží již několik let, se kapela snaží každoročně do svého programu zařadit něco nového. Už uteklo 10 let od toho, co jsme točili Rok ďábla a my jsme spoustu písniček z té desky a z toho filmu už taky dlouho nehráli, tak teď si dovolíme jednu takovou zahrát. Básnířka. Byl to opravdu ďábelský rok tenkrát a tak si ho chcem připomenout znova těma písničkama, které jsme hráli jednak sami a jednak s Jarkem. My jsme poslední desku Místečko jsme dělali tím způsobem, že jsme zvolili trošku jiný zvuk a proto jsme teďka v současné době vzali kytaristu ještě jednoho, Michála Vašička a nového bubeníka Patrika Sase, takže máme takovou novou krev a hrajeme si to tak, jako jak jsme si to vždycky chtěli hrát.